Vás říkat, dneska je to reakce na video od Kovy o vyjádření ohledně kauzy, nebo kauzy, ohledně. Jmenuji se Dana. A o, jak jsem to tady trošku tak nějak pochopil, tak je to taková menší i dokonce kauza. Právě proto jsem to spletl. Něco se tam pokazilo a Kovy tady v tomhle tom videu dneska právě na sebe kýdá špínu a vlastně o, říká lidem, tak jak to bylo. Což, kámo, nakydat si na hlavu, velký respekt, kdo dokáže říct to omluvu. Ale uvidíme, jak to tady Kovy vzal. Já jsem to ještě videjko neviděl, takže se na to musíme podívat. Ale ještě předtím, než začneme videjko, tak budu moc tady se kouknet, kouknete, do popisku, máte tam můj merch, můžete se tady se a na sociálních sítích jako Twitch a Instagram, dávejte mi tam followy. No a my jdem na to. Předtím nem 200 000 lidí skoro. Jdem na to. Já už jsem tady zanechával lajčík, protože mám rád moc kovyho. A nic. Jdem na to, dámy a pánové, jdeme se na to podívat. Zapínám. Hodně jsem přemýšlel, jak se postavit k situaci ohledně odhalení Dany. No. Z celý věci jsem extrémně rozpačitej, jak poznáte během videa, i hodně zklamaný. A možná se to zaregistrovali, možná ne. TikToková kauza z ledna z února, uh, dvě videa s random ženou, který spustili lavinu reakcí a spekulací. Ahoj, jsem Dana. Kámo, to bylo obrovský, obrovský, kám to kámo bylo. To o mluvilo celý, celý Československo, kámo o tom mluvilo, celý vole. Ahoj, já jsem Dana a nekandiduji na prezidentku. Mně osobně je to celé, vlastně jako většina TikTokových kaus úplně minulo, až do začátku za dubna. Tohle, je třeba kámo hustý, že vlastně on v tom kovy nebyl celou dobu, byl do toho vlastně jakoby... Oh, ne, nastrčený, ale pozvali ho tam. To mě přistál e-mail s nabídkou na dobročinný projekt. Já že to celý udělal on. na mi tvůrci řekli, že jsou autoři Dany a že Dana je první stupeň kampaně Dobro. To doslova bylo v Let's, go go, Let's go, Což bylo zavádějící. Datum registrace domény já jsem proběhlo 4. ledna. Datum registrace domény já jsem Dobro.cz proběhlo 25. února. What? Dlouho po vydání videí s Danou. A až zpětně jsem se Dozvěděl. takže kámo takže to bylo nejdřív jako že uděláme tady tu kauzu a pak udělali to že na to na tady to dobro tady... ok no ale dobře furt chtěli udělat to dobro takže původní idea tvůrců bylo vytvoření malého videa my jsme zpočátku chtěli mířit spíše na tu manipulaci duševní problémy tam měly být v menším rozsahu to cituju samotný tvůrce. Takže dana wow. nemohla být první stupeň wow. projektu, který se zmotnil až po ní. A zavádějící taky bylo prezentovat dosahy kolem dany jako dosahy první fáze kampaně. Tohle prostě nebyla transparentní komunikace. A zároveň je to i důvod, proč to spojení dany a hashtag dobro prostě nepůsobí uvěřitelně. Kdo za tím všem teda stojí? Dva týpci. Jeden z MM Capital, ta byla založená 20. března letošního roku, What? a druhý z agentury DigiCrew, ta byla založena 23. prosince. Jenom pár týdnů před vydáním. DigiCrew to je jak skru. No danou. Mají kruu, takovýhle Instagramový profil. What? Co máš za profil? Tam je čtyři videjka, kámo, a Šestnáct... 16 No, tak buď to tady ty videjka jsou tyhle extrémně sledovaný, anebo tohle to číslo je prostě nakoupený. Velmi zvláštní poměr followerů v ah, obsahu ah, no, a taky no, web. Ten je hodně generický, má nejspíš falešní testimoniály a v referencích práci, která je starší než ta samotná agentura. A v show líbí video s Míšou, alespoň je v náhledu. Jelikož Behu znám, pojďme jí zavolat. Já jsem tomu svýmu kameramanovi tehdy jako říkala, ať prostě napíše do Digikru, že to vůbec není pravda, že mě nikdy nevymýšleli žádnou strategii, no, že mě nikdy nic jako nikdy mě nic jako nevymýšleli, ne netočili nic. Já, já, vlastně s těmi asi jako majitelky agentury jako nemám nic společného, neznám je, nikdy jsme se neviděli. A v ten moment to i hned stáhli, ale je fakt, že já už jsem to pak jako brala za hotové a vyřešené. A což já jsem se tam objevila, znovu je pro mě celkem Ty to... reference jsou prací jo, ta... kameramana, ale What? dělali je na sebe. Ty já, to, já to, kámo, nechápu. Co jste... Projekty dělal na sebe ještě předtím, než ta agentura vůbec vznikla, takže to nemůže být prezentovaný jako práce agentury. Přesto u těch konkrétních projektů, třeba u Vasek, najdete Pomohli jsme s natáčením. Nebo u Chikitas najdete Byli jsme rádi, že jsme mohli pomoci vytvořit videa. Prostě lež. Přesně tak. What? Kámo, co se... Děje zase. Kámo, tak tohle to je asi zatím jako největší detail ohledně té dany a tak dále. Teď mě zajímá, jak to, jak to bylo s tím Mikířem, kámo, protože ten Mikíř tam byl jako daný jako ten špatný v tom videu, což na jednu stranu, jo, na druhou stranu ne, ale ty vole určitě bych ho nedával do toho špatného pytle, vole. Jako. Hle, ten web vypadal od naší první dubnový schůzky až do včerejška. To totiž proběhl kol, kde jsem ty tvůrce se všem konfrontoval. Let's go! A asi čirou shodou okolností ten web do pár hodin předělali. Odstranili falešní testimoniály, k referencím napsali, že je to práce konkrétních členů týmu. Ale tyhle členové týmu Aha. předtím na tom webu ani nebyly napsaný. To a z toho, co na tom webu zbylo, plyne, že agentura DigiCrew jako taková nedělala ani jeden z těch projektů. To si dělá. Smazali je neprokliknutelné reference, velký logo Primy, showreel s míšou, no a mimo jiné zmizel taky jejich Instagram. Ten momentálně vypadá takhle. Ují. Já jsem po té dubnový schůz na ten jejich starý, už dneska starý web, jenom letmo mrknul a je moje velký selhání, že mě nenapadlo to celý mnohem, mnohem líp prověřit. Mm. Přišla produkce, ta dostala od tvůrců vytvoření videa. No hrozně moc kámo, že se dokáže, dokáže takhle omluvit. Neuznat chybu kámo, to je u 90% tvůrců tady na internetu, to kámo, nejde prostě. Ty lidi se nedokážou omluvit, nedokážou si nakýrat špínu na hlavu velký respekt, i když chápu, že to mrzí, tak velký respekt tomu, že to takhle říkáš. Velký respekt. Jako zakázku. Tahle ta produkce měla nějaký rámcový koncept, všichni jsme se potkali na sepsání scénáře. Video jsem odmoderoval, pasáže se mnou se natočily 17. dubna a já jsem Aha. dva dny potom odlítal na dva týdny do Japonska. Hmm. Realita je bohužel. Sledoval na tom, na Instagramu, tak co, jako, no. Užil taková, že první náhled se stříhaného videa jsem dostal v den, kdy to finální video mělo jít oh, ven. Se kterou jsem viděl, byla ještě nenabarvená, bez zvukového mixu. Kámo, to je nejhorší tady to, to je prostě nejhorší, I jako tady u mě, vole, to prostě nejhorší, když já dostanu něco den předem, nebo ještě ten den třeba, když se to má jít ven, tak je to kámo hrozný, protože ty už s tím nic neuděláš. Nic s tím prostě neuděláš, protože už to má jít ten den ven. A ty nemůžeš říct, kámo, je to dobrý, je to špatný, ale tohle by se mělo dodělat, tohle by se nemělo dodělat a tak dále. Prostě vlastně to je hrozný. A pro tvůrce jako jako vy, ještě tisíc ratolí, kámo, on má skoro milion odběratelů. Milion odběratelů. Takhle velký jméno. Hrozný. S informací, že v tom už teďka nejde nic měnit. V tu chvíli produkce absolutně ha! nestíhala. Tvůrci nastavili deadline, vydali teaser, že už to musí jít ven. Další den měla být tisková konference k tomu dobročinnému projektu. A What? je můj totální fail, že jsem si mnohem líp nepohlídal ten finální výstup, mm. že jsem se nechal dostat pod takovejhle časový tlak, pod kterým prostě na tu první dobrou já jsem napsal něco jako jo, je to super, je to skvělý. Obrovská chyba a totální fail. V součástí videa měl být i rozhovor s Mikýřem, kde by se k celý té věci mohl vyjádřit. Produkci se tamhle ten rozhovor během dotáček nepovedlo zajistit. What? A v ten moment tam ta pasáž prostě vůbec neměla. Kámo, to byla, jako, sorry, ale to byla velice důležitá pasáž, která tam měla být. Aby tam nebylo to takhle udělaný když kámo za to nejvíc špatného člověka. Protože kámo, toto, no nevím no, to jako, škoda toho no, škoda toho. Labejt, jo, to jak vyznívá, to, že se k tomu nemohl vyjádřit, no. to je jedna z e. nejhorších součástí celé téhle záležitosti a jde to i na moji hlavu. Takže po vydání videa jsem si s Martinem volal, vyříkali jsme se to, Super. já jsem se mu omluvil a dělám to teďka tady znova veřejně. Mrzí mě to. Hned dopoledne... No úžasný kámo. To je tak kámo, já jsem tak rád, že tady ještě existují lidi, co se dokážou kámo omluvit. Já vím, že to je takový jako debilní, jakože, že... proč se lidi nedokážou omluvit. Kámo, je to hrozně těžký ty vole. Že někdo něco posere, kámo, já jsem dlouho nezažil, že by ten člověk třeba přišel a řekl kámo, sorry. Jo? samozřejmě to zažívá, zažívám u některých, ale ho hodně lidí to nedokážu kámo, protože ty lidi prostě, jsou nejlepší vole, na světě. Po vydání videa byla ofiko tiskovka k projektu Dobro. No. Na ní jsem se ještě sám sebe snažil přespečovat. Aspoň to má nějaký pozitivní přesah. Jsou no. tam výpovědi respondentů. Třeba to bude mít nějaký dobrý efekt. Až po té tiskovce jsem si sednul, konečně sednul a začal pořádně dohledávat informace. A začal nacházet první vážně znepokojivý. Některý už jste v tomhle videu viděli, ale teďka ta důležitá. Součástí videa jsou i výpovědi respondentů, kteří se směřují se svým duševním zdravím, se svými duševními problémy. Je tam Fety, Klá... Kámo, tam je vlastně Fety, ty kokot, takže to jsou tak, kámo, nejhorší, horší tam je. ČSOB, myslím, že to je ČSOB. Za celým tím je teda ČSOB, máš tam Fetyho, máš tam kovio, takhle kámo, velký jména, takhle velké, dvě velké jména, takovouhle firmu mi za to. A vlastně to je celý, já nevím, jak to říct, svolek klamavý, dejme to takhle. Kámo, hrozný, hrozný ty kokot. Hrozná škoda ty vole. Tam prostě selhal lhal ko, faktor, no. Kovyho faktor a vytíženost. Jako tam to prostě není, není něco ne, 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 to. Škoda toho, škoda toho, ale jako musíme ocenit to, že kovy se fakt omluví. To je nejvíc. Klára nebo Terka. Myslel jsem, že je samozřejmostí, že je se všema z nich dopředu jasně a transparentně komunikovaný, čeho se stávají součástí. To mi neříkej. Nebylo. To mi I neříkej. Proto tady mám kamarádku Terku. Čau? Čau, Kájo. Doufala jsem, že se uvidíme při příležitosti před kanalou, <tějí> ale tak stane se. Nápodobně zajímá mě logicky, jak s tebou probíhala ta komunikace. Já jsem si celý ty věci dostala skrz Instagram Tomášek Kvapilíka, kde teda on mě um, přepojil už na ty tvůrce s tím, že bych Vystupovala ve spotu, který by měl zvýšit povědomí Já, o duševním ne. zdraví. Podobně mluví i Klára, ta dělá na sítích fantastickou práci pod nikem Holka z blázince. Ta komunikace probíhala tak, že mi bylo řečeno, že se jedná o největší projekt, co se duševního zdraví týče, ale jinak vlastně jsem nevěděla skoro nic, bylo mi řečeno, že to je tajný. Řekla no. mi, počkej si. Kámo, ale víš co, když, když by mi přišla taková nabídka, bych do toho šel taky. Já bych do toho šel, kámo, taky, protože ty vole, kdo by nechtěl být součástí něčeho dobrýho? A ještě takhle vel, velice dobrýho, zrovna jako je psychický zdraví. Který tady tady každýmu aspoň trošku chybí, vole, který by, každý by se o to měl zajímat nějak. Kámo, já bych toho taky chtěl být hrozně součástí, hrozně, vole, ale... Ty vole, když to takhle pak vidíš, vole, tak je to ty vole... Že se toho bojíš dokonce do toho jít, to je špatně, to je kámo špatně, ale určitě jinak, určitě to někomu aspoň trošku pomohlo. To hashtag dobro sice je v úvozovkách špatný, jo, ale furt by to mohlo pomoct některým lidem a hlavně, uh, že tam byl ten Tomáš Kvaplík a tak dále, jo, že to je kámo, <týk> <týk> takže určitě, určitě pokud to, tak uh, Tomáš Kvaplík má určitě svoji ordinaci a tam byste, on se o tady to zajímá, dělá dokonce videa na TikTok, jsem koukal super content, ocenil takovýhleho člověka, který tady to dělá, neuvěřitelně velký respekt mu dávám, takovýhlemu člověku. Je tajný. Řekla mi, počkej si, je to překvapení, nechceme ti to prozradit. Kdy se dozvěděla, že zatím všim je něco víc než jenom hezký dobročený projekt, ale celá ta kauza? No v ten stejný den, kdy to šlo ven to video, Pěkně. vlastně pár hodin předtím, no. mi poslali offlineovou verzi, která ještě nebyla ani jakoby kompletní a tam jsem to teda poprvé viděla a sama jako musím přiznat, že na ten první pohled prostě za těch okolností, na kterých jsem se na to koukala, mi to přišlo jako hustý, prostě ohromující, wow, velký. Hmm. A rovnou jsem jim napsala, že s tím souhlasím. Nenechala jsem si tam sama pro sebe nějaký odstup, což hmm. se zpětně vidím. Je to moje chyba, můj jako faktor tam selhal. Posílali mi to až v ten den, kdy Super, jsem se to vlastně lidi, vidělal. kámo. Škoda ten toho, ten vole, že je tam. Mm, mm. Někteří dostali náhled videa den neobjet před vydáním, někteří v den vydání, tvůrci sice mají jejich souhlasy, mohli říct, ano, jdu do toho, ne, nechci být součástí, ale tady jde o ten princip. Ano. O to, že vezmete lidi, kteří vám jdou svěřit do videa takovýhle věci ne, a vy jim no, dopředu nedáte všechny informace, dostanete je pod časový tlak, jak si mají na poslední chvíli uvědomit, co to ta kauza vlastně je, ani já na první schůze jsem nevěděl, o co vlastně jde, jak oni v tu chvíli si mohli domyslet, co z toho bude, čeho jsou vlastně součástí. Ani Tomáš Kvapilík, který ho oslovili do toho projektu týden přede mnou, a přivedl do toho videa tři z respondentů, nevěděl, že s nimi není všechno dopředu transparentně komunikovaný. Kámo, já má úplně vidím ty vole, tu nasranost kovyho, tu tebe v hlase, vole, i v tom, i v té mimice těla, vole, že to je úplně neuvěřitelný, on se jenom drží kámo, aby tam nezačal mluvit prostě, že jo, to tak kámo sere. já to chápu, byla tam nějaká taková ta lidská chybovost, ale to prostě má každý. Nejdůležitější je, že se ten člověk omluví a hlavně se z chyby poučí, protože kámo nejvíc tě v životě naučí chyby. A jako třeba, kámo, já vím, že chybovat v takovémhle uh, měřítku, jako je třeba COVID a tak dále, jsme furt jenom lidi. Jsme furt jenom lidi. A to, že to prostě COVID teď měl hodně, tak se to u nás unaj... nedivím, že se prostě něco takového stalo. Prostě se to stane, kámo. Stane se to každému. A to se nemyslím, že se měli. Já jsem viděl některé komentáře, kde COVID odsoudili úplně a já říkám, kámo, jako vy byste někdy neudělali chybu. Je důležité, když děláš chyby, což kámo, uděláš dřív nebo později, když uděláš tu chybu, tak si kámo zapamatovat a pracovat na ní. Ale kámo, ne, že uděláš přesně to, že budeš, kámo, tu chybu uděláš znova. Nebuď kokot. Chyby jsou od toho, aby se učili. My jsme se učili dneska do stejných chyb. Tak prosím vás, nedělejte stejné chyby. Ani on, ani já, ani jednoho z nás by to podle mě ve snu nenapadlo. A je to absolutně šílený. Neomluvitelný, tvůrci tvrdí, že jsou si vědomí toho, že to byla chyba, ale tohle je prostě neomluvitelná věc. Nevím, jsem z toho přešla nešťastná prostě, hmm. je mi to hrozně líto, že tam mám obličej v tom. Já jsem z té hmm. věci docela zklamaná, protože jsem čekala, že ta myšlenka bude vlastně úplně jiná. Hmm. No a potom je tu respekt verb, velky, ten vám. zlatý hřeb celého projektu, celého odhalení, na které mělo všechno proudit. Na první pohled jsem si řekl OK, dokud jsem ho nezačal pořádně číst. Články z blogu vypadaj jakoby generovalo AI, ty informace jsou velmi povrchní. Je super, že jsou tam videa s Tomášem Kvaplíkem, je super, že je tam rozcestník. Na člověk, ten projekty, ten Tomáš který úžasný pomáhaj, člověk, ale ten web sám o sobě nepůsobí úplně dotaženě. Tvůrci tvrdí, že je to první verze a mají si ještě nějaký další plány. Takže, co říct závěrem? Agentura s nepravdivými referencemi navezla do tohohle projektu spoustu partnerů, tváří, respondenty a celý tohle bylo pro ně brutálně velký sousto. To video se nestíhalo, ten web se nestíhal, v některých momentech celého tohohle prostě nebylo komunikováno transparentně a s těmi respondenty obzvlášť. Nejvíc jsem naštvaný sám na sebe, že jsem vlez do něčeho takového, hmm. že jsem si neověřil, kdo zatím je, že jsem si neprověřil celou tuhletu kauzu, že jsem úplně přestal jako kriticky s odstupem cokoliv vnímat. Tak, Nejvíc mě to štve za ty respondenty a za to, za to téma, který tohle všechno vlastně totálně schazuje tu samotnou podstatu toho, co to mělo reprezentovat. Ha. já věřím, že rozumíte, že po všech těch informacích, které jsem o tom kom... postupně nazjišťoval, ten... jsem tohle prostě nemohl promlknout. Kámo, ten kovi má takovou úžasnou sebe v reflexi, že to není možný, kámo. <laughs> abych byl tak nasranej, vole, Úplně to vidím. Nemohl jsem se tvářit jakoby nic, jako, že toho vlastně nejsem součástí, mám za to svoji zodpovědnost. Ale Je extrémně líto, že jsem celého tohodle vůbec byl nějakou součástí. Hmm. Stydím se za to. Já plánuju témata jako duševní zdraví, algoritmy, vliv super, na psychiku dál super, otevírat ve svých videích, ale ve svých videích a ve svých podcast. Rád, kámo, s pomůžu, moc rád s tímhle pomůžu. Tak, jak už to dělám dlouho, po svý věci. vlastní ose. Let's go. Ale Dobře. tohle je obrovská lekce. Všem vám, který ve mě vkládáte dlouhodobě svoji důvěru, se tímhle tím omlouvám, protože to je prostě selhání. No, uh, já odcházím editovat vlog z Japonska, trochu se vyzenovat, doufat, že na tohle vyzenovat. budu moc nejrychleji zapomenout. A díky, že jste mě dali prostor se k tomuhle celému vyjádřit. Protože tohle možná ve výsledku bylo opravdu to nejpravdivější odhalení toho, kdo nebo co. Vlastně Jsem říkal. Dala. Díky, že jste koukali. Ahoj. Ahoj. No já, pánu, tak jsme to viděli sami. Je to docela halus že za takovouhle velkou věcí je i vlastně něco furt špatného, což je škoda. To je škoda, jsou tam velký jména, velký firmy a tak dále, je to škoda ty vole, no. Určitě se mi vyjádřit v komentářích, co se o tady to myslíte, za mě, uh, ano, Kobe udělal chybu, ale Tady ta tá omluva je více než dostatečná to, to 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 pro mě. Mrzí mě těch lidí, se tam byli a museli říkat, uh, říkali svý příběhy a vlastně je v uvozovkách říkali pro nic, ale i tak si myslím, že to udělalo něco dobrýho. A myslím si, že určitě to udělalo něco dobrýho. Dámy a pánové, já děkuji mnohokrát, že jste koukali na tady to Pokud se mi dali líbo, už like, komenty, objev, to moc rád. Dole v popisku máte můj merch, budu se tam, tam sociální sítě jako Twitch a Instagram. Dávejte mi tam flowy, mějte se krásně.